Punkstre Fan, deň 1, idem teraz na grunt. Budete, som počul, meniť meno, na aké meno ho meníte a prečo ho meníte? Budeme meniť meno z Grunt na Tipen, čo znamená... Čo to znamená? Tipen znamená po nemecky druhý. Takže keď si vás niekto teraz chce pustiť, keď pozerá toto video, vašu hudbu, tak má dávať grunt alebo Tipen do hľadačíka? No hlavne, keď dal niekto grunt do hľadačika, našiel všetky iné grunt kapely a nie nás. Jak sa cítiš, ty môj dolávaný hrdina? Jak zlomená doska. Úplne daj, že v dvoch vetách, čo sa, ja viem, že to hovoril na to natočené, ale čo sa stalo s tvojim chrbtom, že si dneska keby v takom zranenom stave musel odkoncertovať? Som prehnal môj osobný športový život a môj chrb na to doplatil. Taký nemám rád hardcore. Ver. Som tu s Vojtom zo Sneď. Je Sneď tvoj obľúbený projekt? Ano, to je můj život. V porovnaní s Bahratalom a s ostatnými projektami? To je úplně to samý, jakoby no. Okay. Jakoby Bahratal, i Haxisa, i Real Noč, jakoby je můj volný čas a je to něco, co miluju a dělám to ve volném čase a jakoby když to funguje, tak mi přijde, že to je fajn. Punkster Fan, kámo, hraj Sneď, keď môžeš otoč na nich a prizvuj na Mituru, jak robí show. Je to v plnom prúde, chlapci s dlhými vlasmi a vybianými opaskami sa šantia vpredu. Zdravím vás z backstageu na Punkster Fan. Kožené pohovky, chápeš? My, čo ubytováme kapely, len máme žinky a zem.
ICCY. YMCA. Festivalu Apiatika. Druhý deň Punk Strefenu, tu pri Testo Stage. Najlepšia kapela za včera. Ja som nebola včera, ale za mňa najlepšia kapela Snieť. Okay. Najlepšia kapela za včera. To YCC, toto, neviem si to zapamätať ten názov. Pekná sme žánrov, mal to dobrú atmosféru a frontman bol charizmatický. Mal Adidas, takže pohode. Yes, dobre. Najlepšia kapela za včera. Som tu s bubeníkom Zla Prosperite a vy ste mali teraz prvý koncert po 15 rokoch. To je totálne úplne super, bolo to fakt skvelé. Sa ti dobre hralo po 15 rokoch? Já jsem si to hrozně moc užil, protože jednak nejdřív jsem byl hrozně nervózní, jestli to neposerem, ale pak vlastně postupně se to tam, jako všechno se to nahodilo, jako by ty léta zpátky a já jsem cítil prostě tu odezvu z těch lidí, možná jsme snížili to ego, který tam ve 20 bylo a že víc si prostě užíváš to, že vůbec můžeš hrát a že můžeš hrát se skvělýma lidma, kteří jsou vedle tebe a vnímáš i ty skvělý lidi, kteří jsou před tebou, což možná, že dřív jsme byli víc jakoby zahleděný do sebe, což k tomu věku patří. Keď ste dali prvú skúšku spolu po tom dlhom čase, tak vám to skočilo rovno naspäť, alebo to bolo také trošku, že ste si museli púšťať staré nahrávky, aby ste si pamätali, čo ste hrali? Takže první zkouška byla třeba naprosto dokonalá, že jsme si dali nějaký pivka a hrozně jsme si to užili. Šli jsme na koncert,
někde v Praze a já jsem si pak koupil tričko prostě a byl jsem šťastný. A pak jako třeba ty další zkoušky už byly víc jako, no a teď už musíme začít víc makat a tak, ale ta první zkouška byla třeba naprosto skvělá a bylo to tam a najednou všichni to cítili. Dosť som si to užil, už mám nejaké pekné zábery, uvidíte nejaký teraz, bum! Tešíme sa. Na ďalšie kapely. Som tu s Juditou z Hluch Crew. A mám super jednoduchú otázku, teda pre mňa jednoduchú, lebo sa budem pýtať. Čo bolo, čo sa organizácie týka, čo bolo najťažšie na Punk Strefene ako pre teba, alebo pre vás ako skupinu zvládnuť? No, upřímně řečeno, teďka v tuhle chvíli, vlastně teďka budou za chvíli hrát poslední 2 kapely, což znamená, že ten festival je víceméně už u konce a jako celý se to podařilo a opadl celý ten stres, takže mě vlastně vůbec teďka ani nenapadají všechny ty krizové momenty. Fakt nejhorší bylo jako, nebo nejhorší, prostě se tady stavila ta střecha a ty trámy, co tady jsou v té stodole, takže to prostě Valentína, která je taky součástí party, tak vyprojektovala tu střechu a s Ondrou a s Alešem jí dávali dohromady a bylo to fakt, jako to bylo extrémně stresové, jestli to stihne, jestli se to udělá, bylo v tom hodně peněz, který vlastně nemáme, takže to bylo jako, no, fakt musím říct, jako to bylo fakt jako největší nervy úplně z celého bylo, když jako taková obří lžíce prostě táhla nahoru 200 kilo těžký trám a na jedné straně byl Ondra v plošině a druhý byli prostě Vojta s Emilem připoutaný za tkaničku a snažili se to tam usadit a teď nebylo jistý, jestli to prostě se dobře spočítalo a jestli je to dobře udělaný a teď to tam prostě zapadlo. Tak nejtěžší byl ten moment, než se to tam dalo, fakt že jo.